šanci odskočit na rozdíl dvou branek. A víc to vypadá, že v tom souboji Coufal věděl, kdy a kam má skákat. Zeman nikoli. Ten odhad na míč byl naprosto jednoznačný. Tam měl Slávista velkou výhodu. Víc si bere Josef Hušbauer, který už jednou z pokutového kopu v této sezóně v lize uspěl. A Jindřich Trpišovský ve své typické pouze. Souboj Hušbauer versus Kozáčik. Josef Hušbauer neuspěl, ještě Tecl. Pokračuje dál. A tohle bylo hodně nepříjemné a další penalta. Teď tam vystartovali čtyři oranžoví vlčáci na Ardeleana. A budou se ukazovat žluté karty a budou se ukazovat také záběry. Protože tohle se opravdu jen tak nevidí. Hubník půjde ven. Hubník půjde ven. Nebo ho budou muset odnést, protože teď tam startuje na rozhodčího. Další žlutá karta, to bude Liberský. Tak teď dostali Plzeňané víc žlutých kart jak za celou sezónu. Zhruba. Každopádně pojďme na to. Tohle je jasná věc. Špatně kopnutá penalta. Kozáček výborně. Pak přišel souboj, ve kterém byl Hubník. Hubník tam šel zase rukou. Loktem napřed, tohle je nepřijné, podívejte se na to. Souboj se Sýkorou. No, loket. Faul. Hubník už jednu žlutou kartu měl. A teď měl dostat možná ještě další, třetí, protože tam vystartoval po rozhodčím. Otázka je, jestli dostal za faul, no to je jedno. Jde do sprchy. No, myslím si, že určitě to bylo za ten faul. No, ale teď to v Edenu vře. A chystá se další penalta. Hubauer, ne. Bude to Stoch, který si postaví míč, nebo si ho už staví a chytit takhle dvě penalty za minutu. To by bylo velké umění. Matuš Kozáček a jeho velká výzva. Proti němu Miroslav Stoch. Další klíčový okamžik velkého šlágru. Ještě musíme počkat na to, až Roman Hubník opustí hrací plochu. Pro Plzeň další nepříjemnost, protože bude hrát od této chvíle v deseti. To se bude řešit za pár okamžiků, teď ale prostor pro Miroslava Stocha. A druhá penalta v tomto utkání. Stoch čeká na pohyb golmana a dává gól! Slavia